Celý letošní kulturní rok v Břeclavi je věnován seriálu kulturních akcí zejména břeclavských sdružení ku příležitosti oslav 150 let od povýšení Břeclavi na město. Ve 40. letech 19. století se zemědělské městečko na hranicích s Rakouskem stalo důležitým železničním uzlem. Poloha mezi hlavním městem Vídní a důležitými moravskými centry vedla k proměně Břeclavi v průmyslové centrum. Co je to za milník a jak důležité je to výročí, nám popsal i pan starosta Svatopluk Pěček. Je to oproti historickým městům, například co jsou vedle Mikulov a Znojmo, to jsou královská města, tak je to velmi krátká doba, těch 150 let, ale pro nás je výjimečná tím, že to celé vzniklo v podstatě příjezdem vlaku, prvního vlaku z Vídně sem do Břeclavi v roce 1839 a tím nastal bouřlivý rozvoj toho vesnického městečka na velké město, kde se stěhovali lidi, kde vznikaly továrny a dneska se to opakuje i po revoluci díky tomu, že je Břeclav železniční uzel, leží u dálnici, tak vznikají zde nové firmy, mají zájem tady, jo, protože je to dopravně dostupné. Tak jak v minulosti, tak i dneska. Oslavy jsou v plném proudu a velkou část významných kulturních akcí již probíhalo v průběhu celého týdne. Byly věnovány zejména břeclavským hudebním, divadelním či pěveckým uskupením s velkou tradicí. Jak vypadalo zahájení? Právě jsme byli svědky úžasného koncertu pěveckého sdružení moravských učitelů, kterým byla zahájena oslava 150. výročí povýšení Břeclavi na město a jsem trošku na rozpacích, protože ten koncert byl tak krásný, že nevím, co to může ještě překonat, že bychom očekávali vrchol někdy v září, kdy máme naplánované ty oslavy, ale hned na úvod myslím si, že zpěváci nasadili vysokou laťku. Co všechno mohli účastníci jednotlivých akcí zažít? V rámci 150 let jsme si připravili opravdu bohatý program. Startovali jsme pěveckým sdružením moravských učitelů, který se konal v kostele svatého Václava. Bylo to obohacené úplně něčím jiným, protože toto u nás v Břeclavě bylo naposledy v roce 2015, tak jsme se snažili do Břeclavy dovést zase jiný žánr. V úterý zde v synagoze proběhl koncert Old Stars Břeclav. Ti oslavili před lety výročí, ale bohužel v rámci covidu to nemohli oslavit úplně, tak se konal tento koncert zde, doplnil její mini folklor a Jenda Huňař na svoje gajdy. Ve čtvrtek jsme měli vystoupení pro děti, protože i Břeclavské loutkové divadlo Radost slaví letos své výročí, to 105 let, tak jsme pro děti připravili krásnou pohádku Honza Nebojsa. 358 let se v lidská noha nevkročí a pak přijde takovej nějaký a prej, že neví, co je to bát se. Vyvrcholením vlastně celých 150 let byla muzejní noc, která se konala včera pod zámkem, kde vystoupila Ema Smetana a byl tam doprovodný historický program jak pro děti, tak pro dospělé. Dnešní koncert v synagoze jsme uspořádali vzhledem k břeclavským oslavám tak nějak trošičku tematicky, protože přece jenom Břeclavský komorní orchestr k tomu patří a zrovna ještě teda, jak se jsme mohli slyšet, tak dirigentka odchází, takže to bylo takové slavnostní rozloučení s paní dirigentkou. Co všechno ještě připravujete? V rámci 150 let připravujeme ještě koncert Hradišťanů o slunovratu a zároveň i 30. výročí svatováclavských slavností bude v rámci 150 let. Organizace tak velkých oslav je obrovský závazek a obrovská zodpovědnost. Kdo celé slavnosti organizuje a jak jste spokojen s organizací?
No tak pochopitelně na to máme příspěvkovou organizací Městské muzeum a galerie, v tom názvu je jenom to muzeum, ale to je v podstatě rozdělené na dvě oddělení, jedno je to muzejní a druhé, že zajišťuje veškeré kulturní a společenské akce pro nás, pro město, co se v městě pořádají. Bez toho bychom vůbec nemohli, bez takové instituce bychom nemohli existovat a potvrdilo to včera, my jsme tady měli 3 dny naše partnerské města, zástupce z partnerských měst, tak si to velice jako pochvalovali i ten program, co byl pro ně připravený a vůbec veškeré ty akce, které byly. Oslavy nekončí, jsou v plném proudu. 150 let je pro město Břeclav velký milník a zaslouží si veškerou pozornost. Městské muzeum srdečně zve na veškeré kulturní akce, které pořádáme, ať už v rámci 150 let, nebo i mimo tyto oslavy, ale jste srdečně všichni zváni.